Ahoj, já vám přeju hezké poledne a dobrou chuť k jídlu. Malinko se omlouvám za dnešní zpoždění, měl jsem dopoledne vyřizování. Takže pojďme na to vlítnout, začneme samozřejmě Bitcoinem, dneska si to projedeme, podíváme se na otevřené signály, je tam toho více, takže je potřeba si ukázat aktuální nastavení a jak budeme manažovat pozice. Takže prvně Bitcoin, včera se nám perfektně podařil ten trade do toho longu, já jsem ho nebral, důležitý říct, já jsem ho nebral, ale byl tady přesně ten obchod, který jsme si ukazovali v signálech, když se na to podívám. Stažení altcoinu, BitMEX splněný, tak signál BTC trade na BitMEXu, já když si to tady otevřu, šoupnu tam BitMEX, aby jsme si to tady potvrdili, tak nám přímo vyšel ten výstup na 8412, byl přesně, tady high 8420, takže těsně nám to tady vzalo profit. Za mě superový trade, riskovat trade šlo jednak jedný, což prostě není takový terno, ale dalo se tady z toho vykřesat daleko více, pokud by člověk tradoval, tak když dáme nižší časový rámec, tak tady byl pattern 1.23 low, což jsem psal do, dalo se stupat do konce níže díky patternu 1.23 low, a riskovat trade šlo bylo jednak 2.5, což už by byl přesně můj trade, ale zrovna jsem nebyl u počítače, což je prostě nevýhoda obchodování krypta. Tak, když se podíváme na vyšší časový rámec, co se tam aktuálně děje, začíná to být poměrně dost pomalený. Celý tady ten cancour nahoře už mi trošku navozuje vytvořený P profil. To znamená, něco takovýhleho už se tady začíná tvořit. V momentě, kdy BTC začne dělat tuhle tu strukturu a začne si tady připravovat nějakou pozici na break, tak přesně tady v té fázi půjdeme do longu. Zkusíme tam breakout, v tomto případě bych šel spíše přes Binance nějakou větší stopkou, než používal intradenně BitMEX. Toto byl včera čistě intradenní trade, žádný swing trade. Tady bychom šli na swing trade. A já si budu perfektně hlídat, jestli zvládne BTC konsolidačku kolem 8350 dolarů, což je lokální point of control. Jo, tady už vidíme, že z toho profilu, který byl trojitým knotem, se stává symetrický profil, což je zásadní game changer, protože symetrický profil obchodujeme jinak. Jo, symetrický profil je potom toto. Toto, když se podíváme, tak u symetrického profilu chybí tady to zaplnění. Tady to zaplnění chybí. A to by znamenalo, že BTC tady naakumuluje a tady se trvá. Tím pádem se tady ta část zaplní. Máme symetrický profil a ten trh se bude vracet zpátky. Just saying, tohle je prostě zase nějaká projekce toho, jak se ten graf vyvíjí. To znamená, abych to zopakoval, zrekapituloval. V rámci horizontu 2-3 dnů je bude důležitý, jestli BTC udělá tento pohyb dolů. A tím pádem je to furt ten stejný scénář, posílí se tady ta část toho profilu a máme zase pravděpodobně profil s dvojitým knotem. Furt scénář tý ziskový projekt, co jsem dělal. Pokud se BTCčku zvládne udržet tady to, tak tady ten knot se začne posilovat. Je velká pravděpodobnost, že přijde výstřel nahoru a tady to se zaplní. Jo, my tady ten trade budeme tradovat, to znamená ASPčko nebo signály, pokud budu ještě do konce týdne vypomáhat Mikeovi více ze signály, tak v signálech, když tak příští týden tady ten trade už jenom v ASPčku. Jo, to znamená, toto je aktuální můj setup, kde sleduju vykreslování vlastně těch svíček a jestli BTC zvládne udržet a tuto část, tím pádem se z toho pravděpodobně stane symetrický profil a BTC bude chtít vystřelit nahoru na ty horní kraje té rezistence. Ono to samozřejmě, ta rezistence pokračuje tady v té celé oblasti. Tak, to by bylo k Bitcoinu. Pojďme se podívat na altcoiny. Dáme si tady total cap. Zatím se mi to úplně nelíbí, ten růst. Je to podle mě čistě jenom nějaká konsolidačka. Pravděpodobně to vypadá, že se asi podíváme níže, ale zatím brzo soudit. Totálka vypadá stejně jako Bitcoin, dominance, zatím si tak jenom tak kreslím, protože není ještě poměrně vůbec jistý, co se tady bude dít. Ten support to tady zatím drží zuby nechty v těchto prostorách, což vidíme na těch reakcích 1, 2, 3, 4, nechce to zatím pustit. Pojďme se podívat na ty otevřené altcoiny, což si myslím, že v tuto chvíli zajímavější, protože to máme poměrně hodně a celkem se nám dařilo tento týden. Tak já když to tady projedu, jeden po druhým. Jo. Budeme se soustředit na vlastně signály od začátku tady toho měsíce, které jsme zavírali.
to znamená první Stellar. Já jsem dával signál na Stellar, který jsme ukončovali někde kolem nuly. Když se podíváme aktuálně na Stellar, tak byl tady ten pěkný pohyb nahoru, když jsem posílal signál. Jo, což bylo tady. Tady ten dump už se mi nelíbil, už byl moc prudkej. Jo, minimálně, tady ta hra na to měla zvládnout. Jo, když to dám, když to rozklíču na nižší časový, nebo stačí, když to přiblížím. Jo, tak tady ten pohyb, který tady byl, byl důležitý. A očekával jsem, že tady ten pohyb nahoru, tady to zvládne, vytáhnout. Jo, že se zkrátka tady potvrdí ta supportní úroveň. Ale ta supportní úroveň se breakla a to už bylo špatně. Jo, já jsem zadával, že vystupujeme kolem nuly, takže někdo tam mohl mít třeba 1-2% ztrátů, záleží prostě jak dokázal setrvat a třeba tady ten triangle na tom breaku, takže vystupovat se mohlo tady na point of control. Byl to podle mě logický výstup na point of control někde kolem 710-715, po případě, když to někdo zvládl tady nahoře, tak super. To by bylo Stellar, to znamená kolem nuly. Když se podíváme na Etos, tak my jsme z Etosu vystupovali s ziskem 9%, dvě třetiny, třetinku nechávat na trailing nebo zavřít celý, záleží podle toho, jak je člověk konzervativní. A vyšlo to úplně perfektně, když se podíváš vlastně na aktuální graf, tak jsme vystupovali někde v těchto prostorách, Etos pokračuje spanilou jízdou, takže ta profitabilita už je teďka nějakých 10 až 15% na tom posledním trailu, ale jinak trade úspěšný. Pak jsme tu měli Nexus, a za 2 hodinky 25% profit, perfektní trade, výstřel nahoru, pumpa, je to čistě pump and dump, ale to je přesně ono, jsme na kryptu a musíme využívat všech těch příležitostí, které tady jsou a nám se to prostě daří. To znamená Nexus, BTC, já už jsem ho odstranil, ale podíváme se na to, Nexus, perfektní výstřel nahoru, uzavřený 25%. Tak, jdeme dál. Raven stále otevřených, máme tam první target splněn 17,5% od Majka, stále otevřený signál, já když se na něj podívám, mám ho tady připravený, tak za mě dost podobný jako u ostatních altcoinů. A když se na to podíváme, tak určitě vidíš, že to je profil s dvojitým knotem a jsme před tou zásadní rezistencí. Jo, takže tady je logický mít tady část otevřenou. Jo, minimálně třeba půlku už bych měl zavřenou u Ravenu. A je to spekulace, že prorazíme. Zatím, když se podíváme na tu rezistenci, tak je tady silný dvojitý odmítnutí. Jo, je to tady krásně vidět, jak se to i dvakrát odmítlo. Na druhou stranu jsou tady poměrně zvýšený objemy a Raven dokáže opravdu udržet tu horní hranu konsolidace. Takže tady pravděpodobně to vypadá, že tady dojde k dalšímu pokusu na tu horní hranu point of control. Jo? To znamená sem, ten trh bude chtít zkusit tady tu rezistenci a může to dojet sem. Jo? Je potřeba s tím počítat na druhou stranu. Já bych úplně nespekuloval nějakým velkým kapitálem na to, že to prorazíme. Je to poměrně silná rezistence a je krásně vidět i na kapitalizaci altcoinu, ale to už jsem ukazoval. To znamená, Raven zatím ukončeno, první profit 17,5%. Všimně si, že ty signály jsou opravdu krásně ziskový na to, jaký ten trh aktuálně je. Siacoin zatím otevřeno. Na to se můžeme taky podívat rovnou. Já ho tady nemám, protože jsem ho vůbec nebral. Ale podíváme se. To dával taky Mike. Aktuálně máme 20, signál se posílal na 20, takže zase aktuálně kolem nuly. Já když tady dám vyšší časový rámec, protože tyhle ty Satoshi coiny nemám přímo v oblibě, tak je to dost podobná situace, kterou aktuálně prožíváme na ostatních altcoinech. Jsme tady před silnou rezistencí a je to spekulace nad tím, že dojdeme na lokální point of control, to znamená sem. Jo, že ten trh to prostě dokáže breaknout sem nahoru. Tady máme takhle spekulaci třeba na Rivnu, jak jsem ukazoval, máme tu spekulaci na EOSu, který se podíváme za chvilinku. A Nulls ten nechám Mikeovi, mně se úplně ten setup nelíbil, ale za aktuálně Nulls otevřeno. A já jsem posílal signály na SNM. Aktuální profit na SNM je podle mě kolem 10% už. Dneska nám to vystřelilo o 12%, takže SNM jede přesně podle plánu, tak tam už je dokonce větší profit, tam už se blížíme k 15%. Krásně to tady breakujeme. A když se podívám na SNM, na celou tu situaci, to je tady, my máme výstup až nahoře na 203, což je prostě poměrně vysoký profit, 34%.
což je ještě poměrně jako štreka, musíme teďka breaknout a tuhle tu rezistenci, kterou tady mám nakreslenou, já jsem vlastně tu pozici manažoval a psal jsem, že jakmile se dostaneme do toho zeleného obdélníku, měli bychom posouvat stopku na vstup. Naším cílem není jenom posílat slepě signály, ale i s vámi vlastně řídit ten průběh toho signálu, což si osobně myslím, že je úplně to nejdůležitější v tradingu. Vstupy, výstupy, predikce, mí skoro každý, ale řídit tu pozici je to umění, co bychom vás měli naučit a přemýšlet na risk arbitrage a pravděpodobností a řízení té pozice. Takže aktuálně bych přitahoval vstup, stopku na vstup, používal 3Commas platformu, máme na to hotový návody od Majka, takže mrkněte na to, 3Commas určitě aktuálně posunout stopku na vstup a budeme sledovat, jak se SNM bude chovat v této rezistenci. Já osobně bych třeba půlku pozice na této rezistenci vyhazoval, jo, protože spekulace, že projedeme tady tu rezistenci, je docela náročná, takže polovinu pozice bych třeba vyhodil, nebo třetinu pozice. Třetinu pozice nechat na cílený profit a třetinu třeba na trailing, pokud by se to odpálilo nahoru. Takže SNM aktuálně nějakých 15%, co koukám. Budeme pokračovat dál. Co tam máme? Máme tam EOS. Tak, konsolidační struktura EOS bude pravděpodobně trvat o něco déle. Je to dost podobná situace jako na Stellaru. Mně se líbí na EOSu to, že EOS dokázal vytáhnout tenhle ten dump dvojtej. A dokázal ho vytáhnout skoro celý. Jsme na konsolidační struktuře, takže ten trh se tady bude motat. Stopku máme v tuto chvíli nastavenou sem dolů, což je prostě hrana jakoby toho kanálu, což by mohlo EOS zvládnout. A EOS je přesně taky ta struktura, která má před sebou silnou rezistenci. Je to profil s dvojitým knotem. Opět vidíš to stejný, profil s dvojitým knotem. A je to spekulace na to, že dokážeme prorazit sem nahoru. Jo, to znamená zatím konsolidační struktura, máme to vybalancovaný, měli jsme tam zisky z pumpovacích coinů, máme tam zisky z pěkně volatilních coinů, které se posouvají nahoru a máme tam aktuálně otevřený coiny, které jsou před tu zásadní rezistencí. Je to krásně diverzifikovaný ty signály podle jiných strategií vždycky, je to vyvážený aktuálně, líbí se mi, jak máme otevřený signály v tuto chvíli. Dává to hlavu a patu, jsou tam různé strategie, nejsou tam jenom pump and dump, nejsou tam jenom zkrátka pozice na pravděpodobnost breaku rezistence, ale jsou tam i samozřejmě nějaký swing trady, které jdou do trendu na základě třeba impulzní svíce, což jsem ukazoval minule. To je teda to, co máme všechno aktuálně otevřenýho. Ziskový obchody jsme zavírali, nějaký třetinky tam jsou. Když se podíváme aktuálně ještě jednou na BTC a na to, jak by se altcoiny mohly ještě chovat, aby jsme si potvrdili nějaký vztah mezi kapitalizací. Mně se nelíbí tato situace, co se aktuálně děje na kepu altcoinu. Připadá mi to spíše jako medvědí vlajka a nějaká korekce vzhůru. A pravděpodobně to vypadá, že se tady začne tvořit falling wedge. Já jsem tady to ukazoval už nějaký analýze, myslím, že pro kryptonovinky, že očekávám tady ten break na ty spodní supporty znova. To znamená, že ty altcoiny by nezvládly tu rezistenci na breakoutu. Já to budu pečlivě sledovat a jsem připraven kdykoliv tyto altcoiny, které jsou před tou breakovou strukturou, prostě vyhodit klidně na vstupu. Jo, což aktuálně budu sledovat. Do toho samozřejmě sledují BTC, bude poměrně zajímavý. Pokud se BTC bude připravovat na push nahoru a bude tady stagnovat v těchto prostorách, budu altcoiny vyhazovat. Poslední korelace altcoinu s Bitcoinem nám ukázala to, že při tady tom pohybu altcoiny rapidně ztrácely. To znamená, pokud by BTC udělal break nahoru tady do těch prostor, tak altcoiny ztratí znova a dojde k tomu, že ta kapitalizace altcoinu se posune zpátky na support. Jo, takže já tady ty vztahy sleduju, dávám si ty indicie k sobě a budu pružně reagovat, budu s vámi řídit ty pozice těch signálů, který máme otevřený. Každopádně, tohle ode mě dneska všechno. Nezapomeň, že